Město Hradec Králové je rozděleno do 5 okrsků, kde slouží strážníci okrskáři. Ve svém okrsku mají výborné místní znalosti a především na kolech zajíždějí do okrajových částí města. Městská policie má v Hradci Králové 14 jízdních kol, které strážníci ve službě využívají v denních i nočních hodinách. Za 12-hodinovou směnu ujedou zhruba 30 až 40 kilometrů. My jsme dnes s cyklohlídkou vyrazili do terénu. Náš první cíl byl sběrný dvůr u Labe, kde bohužel vznikají černé skládky. Někteří lidé totiž nerespektují otevírací dobu a odpad i přes zákaz složí u vrat sběrného dvora. Nejinak tomu bylo i dnes dopoledne. Zjištěná černá skládka bude u městské policie zaevidována a předána k řešení na odbor životního prostředí hradeckého magistrátu. Pokud se nenajde její původce, zaplatíme její likvidaci my všichni. Proto se obracíme na obyvatele našeho města a žádáme je o pomoc. Pokud spatříte něco podezřelého, kontaktujte městskou nebo státní policii. Jedeme dál a míříme k polorozpadlému domu, který dříve sloužil jako prodejna potravin. Dům údajně patří firmě v konkurzu a jelikož není nijak zabezpečený, slouží hlavně v noci jako skvot. My tu v dopoledních hodinách nikoho nenacházíme. Uvnitř jsou jen odpadky a velký zápach. Nejmenší místnost v domě slouží jako jakási ložnice. Strážníci pravidelnými kontrolami osobní a místní znalostí získávají přehled o osobách bez domova a není výjimkou, že během své hlídkové činnosti najdou osobu bez přístřeší v žalostném zdravotním stavu. V takovém případě okamžitě poskytují první pomoc a přivolají lékaře. Zároveň prověřují, zda se v této komunitě nepohybují celostátně hledané osoby. Podél Labe jedeme ven z města. Prašnou cestou přijíždíme k lesu, kde je jedno z provizorních stavení místních bezdomovců. Bývalý krmelec dnes slouží jako provizorní chata. Strážníci provádí kontrolu totožnosti ženy, která tu žije s přítelem. Paní říká, že jsou tu zhruba měsíc a ráda by se vrátila zpátky do společnosti. Nejdřív si ale musí najít práci. Podobných přístřešků je v okolí města několik. Hlídky bezdomovce opakovaně informují o možnosti využití služeb azylových domů, se kterými městská policie více jak 10 let spolupracuje. Pokud strážníci v této komunitě zjistí nové osoby, poučí je o možnosti krizového bydlení i o místech, kde mohou získat praktickou pomoc sociálních pracovníků. Práce okrskářů je především preventivní. Dohlížejí na dodržování veřejného pořádku, monitorují městský mobiliář v parcích a díky místní znalosti dokážou v případě potřeby velmi pružně reagovat.